to maká. Tak. Tady se zadává vlastně pozice pracovního programu. Záleží, co tam chci frezovat. Pokud jde o band, protiplech, o to, jo, to je tam zadané. To je to makro vlastně, které je v tom worksu schované. Mhm. No a ty těch 692, to je kde to má začít? Jako Kde to má udělat, to je osa toho... začátku toho makra. Mhm. To znamená, že kdyby tam byl protiplech od toho, třeba i tady tento protiplech do toho vršku, a takže on by musel být zadaný v tom počítači pod 53 a osa tady toho by byla 692. A to měří jako na střed? Nebo? Na střed. Na střed. My jsme tam ty programy ukládali, že některé, když nebyly prostě pravidelné, byly excentrické, tak jsme je dělali pravo-levé a zadávali jsme je krajově, ale ty, co byly otočné a bylo to jedno, tak byly většinou zapsané na střed. No. Jo, to záleží, jak se to v tom makru napíše. A tady ten poslední, ten je ještě rychlost té práce, celkové té práce prostě. Většinou nejvíc jako máme zkušenost, že vyhovovalo těch 25, potom rychleji to buď palilo, tlačilo moc, jo, pomalu tež to se zase přehřívalo, prostě to jsou jakoby procentuálně, tam jde dát až 100%. Jo, takhle, jo. Ale to by prostě... No jasně nestíhalo to obrábět. Tak prostě on byl nejlepší daný vždycky kolem 65 až 70, se mi zdá ta délka, jo, když už byl moc zbroušený, tak jsme neměli dobrou zkušenost s tím, že byli toto a to je tady, jo. To jsou zapsané tady ty hodnoty, to je vertikální a ten druhý je horizontální freza, jo, tady to je vertikál a to je horizontál. To znamená, že když já jsem vyměnil frezér, tak jsem musel vzít šuplerou a šuplerou změřit, tady si ho povolit, vytáhl jsem to nahoru, ten chránič, a já to ukážu, tady od této až po břiv jsem si musel naměřit. Jo, jasné. A tady jsem to změnil, jo, že jsem to rozblíkal zase, incem a sjel jsem až, alebo po spadku můžu. Tak, a sjel jsem tady a to, co jsem naměřil, jsem tady musel zadat. Jo, jasné. Aby ta freza věděla, jo, to je teď důležité. Jo, jasné, aby věděla, jak je hluboko. Ale jinak jako u práce klasické, to je jenom, to se týká jenom při to, tak já tady tu ale 53 vymažu, teďka nevím, co ona je, abych to něco vyvadilo. Když je tam 0, tak ty hodnoty nevadí, jako může se to, aby to třeba někoho nepletlo, tak se to může máznout, jo, ale... Tak a máme připravený třeba ten vrch, tak já můžu to zapnout. Ještě si to můžu zkontrolovat, že zmačknu prok, mi to skočí to, znovu zkontroluju, že to bude 1000. A ten 1000 to je jako ten vnitřní rozměr na tom pokusu. Vnitřní. Jo, a tady je vlastně ukázáno, které vrtáky vyjedou a které budou vrtat. Jo. Překontroluju to a dám do pozice automat. To všechno píše, jo. Teďka to napíše tlač start, tlačit cykl. To teďka, tím, že ona byla vyplá, tak ona se teďka skalibruje. Ona vždycky po prvním zapnutí se začne takhle kalibrovat. Kolik to umí nejkratší kus jako takhle udělat? To už nebude. Ahoj. Dobrý den. Tak, teď je to připravené a teďka to napsalo vložit obrovek. Zatlačte to tak a tak. Ty hodit úplně v rohu. Zmačkl se. Jo, on se zapl. Teďka je jakoby úplný.
Teď je vlastně uplý jak ze spodu, tak je uplý i tady tím. Tím, že jde o široký vliz, tak jsem to udělal tak, že kdyby to byla třeba obložka, tak bych tady ty vypnul. Ty to vypnout nejdou, ty se vždycky... No jasně, jo. Tak a teďka provedu ten řez, že dám, to mi napsalo zase, tlač, cykl. Zase jednička, to je jasné, že to chci. Dvojka znamená, že je to na této pokoze na pravé straně. Krátké, protože je to 150. A jinak to je všechno. Zase mám zaple i ty přední packy, to znamená vrtání zase. A tady to jsou ty obložky, ale to jsme nedávali. Takže tak. A tady zase vlastně v té 11 listuju dál, takže jsem udělal toto. Tady si zkontroluji, že to je ta jednička a trojka stejně jak u toho vrchu, dám dál. A tady jsou zrovna zadané ty panty, ty, co jsme viděli, ty Ken 100. A v minusu to je, protože to dělalo, tady jsou tři pozice, proto jsou jako 3 banty na tom blise. A to dělalo jakoby středový. Aby to nejelo na konec, tak to dělalo horní a potom to přijelo na konec jakoby na ten úplně dole, co je od spodu. A někdy právě, já teďka nevím, jestli to udělal u tady toho, někdy to vzalo a když to, já si teďka nemůžu uvědomit, v které pozici to bylo, ale někdy to prostě přeručkovalo, jo, že tady bylo málo místa. Jo, jasně, to vyvrtalo jakoby toto. Tak to udělalo, tak jo ano, tak to chytlo. Ta packa to chytla a ta to držela jenom u prvního bantu, jenom u tohoto bantu, ale potom, protože to bylo moc blízko, tak ta přijela co nejblíž a ta odjela bokem a ta to držela, aby se to neposunulo. Jo, že to přehmatlo. Jo. Ta to držela, ty dvě a ty uhnulo to vlastně fréze, aby to nenabourala ta fréza. Jo, takže musím dát ten, zase zaladovat, jakoby vložit obrobek a zmatknout cykl. To zároveň běže a už to čistá to sledování. fréze vlastně tady tohle vzeteme. Jo. No to dělá jenom tady některé ty banky pracují jenom ta jedna fréza. Jo. Teďka to vlastně dělá ten druhý od znova. Jakoby bán. A ta teďka myslím, že uhne. Teďka to bude dělat to rozcování jako je. Jo. Víte, ta to drží středová a ty se uhnou. Teďka to dělalo to rozcování.